Tramvajová trať mezi Újezdem a Malostranskou je v podstatě jediná dopravní tepna malé strany, takže ji využívá hodně turistů, ale i lidí, co tu bydlej nebo pracujou. A přestože měla výluku v roce 2006 i v roce 2013, tak byla v tak špatném stavu, že v minulých měsících byla několikrát náhodně operativně uzavřena jenom kvůli tomu, že se zlomila kolejnice. Takže se dneska rozhodlo tady v zimě provést rekonstrukci té trati. Je poměrně zvláštní opravovat tramvajovou trať v zimě, ale teďka nejsem schopný technicky posoudit, jak je to moc kvalitní, ale to, co můžeme v tomhle videu udělat, je posoudit, jak hezky nebo špatně je ta výluka zorganizovaná. Vzhledem k tomu, že normálně přes Malostranské náměstí jezdí asi tři nejvýznamnější pražské tramvajové linky 20, 12 a 22, tak tyto všechny tři musely být teďka změněny, takže 22 jezdí na Barrandov, 20 jezdí na Braník a 12 jezdí na Vypich. Dnes tedy jezdí na Újezd linky pouze od Národního divadla a od Andělu. A je to odkloněná 22 a jedna z mála neodkloněných linek 9. V první půlce výluky jezdil náhradní autobus X22 odtud na Malostranské náměstí a nástupní zastávka byla tady vedle nástupiště směr Národní divadlo, takže se dala najít asi poměrně jednoduše. Výstupní zastávka byla naopak umístěna sem, což asi i potom cestujícím došlo, jak se dostanou na tramvaj, ale vzhledem k tomu, že to bylo daleko a ty cestující přeplňovali tady ty místní přechody, tak nakonec linku prodloužili až na Švandovo divadlo. Možná o něco zajímavější je ale druhá část té výluky. Dneska totiž sem žádná náhradní autobusová doprava nejezdí, takže na Malostranské náměstí se odtud dostaneme jenom pěšky. A to možná úplně všem lidem nedochází. Právě ten nejdůležitější bod tady té tramvajové trati je zastávka Malostranské náměstí, kde se jednak opravovala celá trať a jednak sem také zajížděly ty náhradní autobusy. Linka X22, která tady teda končila, se obracela normálně objezdem jako 192 a zastavovala i v Nerudově. Ovšem dneska se jezdí linka X20 v trase Malostranské náměstí Malostranská a tady se normálně neotáčí, jenom tady manipulačně stojí. Tedy linka X20. Sem jezdí zadní ulicí, ovšem tam jezdí normálně Letenskou ulicí s tramvajovou tratí, tedy kolem Letenské splítky. Předpokládám, že i to je důvod, proč na něm nejezdí autobusy značky SOR. Připomeňme si ještě, že tato výluka trvá měsíc. Už jenom ta samotná věc, že se uprostřed změní náhradní doprava z jedné strany na druhou, je pro cestující dost matoucí. Ale po dlouhém přemýšlení mě napadá, jak jinak tu výluku chcete vyřešit. Byla uzavřena tramvajová trať v malých uličkách malé strany. To znamená, že nemůžeme počítat s tím, že se tam prostě nacpe kvalitní autobus. A tak mě se prostě moc ty autobusy řešit nechce, když je uzavřená doprava v centru. Choďme tam pěšky.